Hádám, že řeknete, že toto čtu jako varovný příběh pro někoho, kdo chce v budoucnu studovat do zahraničí. Nechci vás nějak odradit od příchodu na nové místo. Spíš chci, abyste si tohoto byli vědomi a nestalo se vám něco takového. Předpokládám, že bych to měla trochu vysvětlit. Minulé léto jsem byla vybrána jako účastník programu studování v zahraniční škole, který se měl po několik měsíců konat v Římě. Jako kdokoliv jiný jsem měla radost. Ještě nikdy jsem neopustila moji zem a tak jsem si říkala, že to pro mě bude dobrodružství. Následující týdny jsem si do kufru balila vše, co jsem mohla. Byl to můj první výlet, takže jsem chtěla být připravená. Protože jsem poprvé opouštěla rodiče, byla jsem nervózní. Ale také jsem byla nadšená z nově nalezené svobody, kterou zatím budu mít v Evropě. Než jsem se nadála, moji rodiče mě vysadili na letišti, kde mě čekal 19-hodinový let do Říma. I přesto, že byl let dlouhavý a nudný, nebyl nejhorší. Když jsem vystoupila na letišti, přivítala jsem se s vedoucími programu a několika ostatními studenty, kteří budou studovat se mnou. Byli asi stejně staří a vypadali stejně nadšeně jako já. Potom jsme šli na povinné orientační setkání a poté jsme si vyzvedli klíče od našich bytů. Měsíc předtím jsme se měli poznat s těmi, kteří budou našimi spolubydlícími. Stejně jako jsme si měli najít místo, které si budeme moci dovolit. Byla jsem se třemi dívkami. Všechny byly dost hodné a snažily se, abych se cítila vítaná. Ony ale už byly nějakou dobu kamarádky, takže jsem myslela, že bude těžké zapadnout. I přes mé nepatrné odcizení to vypadalo, že budeme spolupracovat. Všechny jsme na tom byli s financemi podobně a to znamenalo, že žádná z nás neměla moc peněz na rozhazování. Proto jsme hledali to nejlevnější ubytování. Po několika dnech hledání jsme si všimli reklamy na starobylý hotel nad Campo di Fiori. Byl na předním místě a nemohli jsme uvěřit, že je stále dostupný, hlavně za tak neuvěřitelně nízkou cenu. To místo bylo obrovské a nájemné bylo mnohem levnější než v mnohem menších apartmánech, které stály v mnohem méně přitažlivé části města. Nicméně, takové důvody skupinu mladých žen moc nezajímají. Už si to rozmysleli a pokud jsem chtěla zůstat s nimi, tohle byla moje jediná možnost. Všechny jsme obdrželi klíče a mapu s vyznačenými cestami. Protože to bylo jedno z předních míst, dostat se sem netrvalo moc dlouho. Campo di Fiori bylo úžasné. Během dne to tu překypovalo stánky, zatímco v noci tu bylo plno různých pouličních umělců. Všechny ostatní apartmány obklopující ten náš vypadaly starobyle, takže moc nevyčníval. Poté, co jsme třikrát nebo čtyřikrát obkroužili náměstí, jsme si konečně všimli čísla, přibitého ke starým masivním dřevěným dveřím. Tohle bude náš domov po příští 3 měsíce. Na moment jsem se svými klíči bojovala, dokud jsem neuslyšela zřetelné cvaknutí starého těžkého zámku. Staré silné dveře se zvrzáním otevřely. Uvnitř jsme se setkali s dlouhým točitým schodištěm. Podívali jsme se na sebe a zasténali. Nikdo z nás nepomyslel na to, že dům byl postaven ještě předtím, než byly výtahy běžné. Po 3 patrech schodů a nespočetných stížnostech jsme všechny 4 s našimi zavazadly stanuli před novými předními dveřmi. Ještě jednou jsem sáhla pro své klíče a započala souboj s tvrdohlavým zámkem. Protože to byl apartmán se 3 ložnicemi, znamenalo to, že 2 z nás budou spát spolu. Mně osobně to bylo jedno, tak jsem nechala ostatní bojovat o pokoje. Zjistila jsem, že budu sdílet pokoj s dívkou jménem Stephanie. To bylo v pořádku. Stephanie byla hodná a taky hodně tichá.
takže můj ideální spolubydlící. Po zbytek dne jsme prozkoumávali náš nový dům. Byly tu dvě koupelny, plně vybavená kuchyně a obývák se starou televizí. Znovu jsem se začala cítit nepříjemně. Jak je možné, že tohle všechno bylo za tak nízkou cenu? Než jsem mohla svou myšlenku dokončit, přerušilo mě hlasité ječení. Moje první reakce byla panika. Nicméně brzy jsem zjistila, že je to nadšený výkřik. U konce apartmánu, blízko k předním dveřím, byla další část bytu, kterou jsme minuli. Následovala jsem hluk, který mě dovedl do dlouhé temné chodby. Na konci, za skupinou ječících dívek, byla pračka a sušička. Pro ty, co si myslí, co je na tom sakra tak úžasného, tak bych asi měla říct, že takovéhle věci jsou v Římě strašně vzácné. Studenti na výměnném pobytu si obvykle oblečení musí umývat ručně v umyvadle a pak ho pověsit, aby se usušilo. No jo, ale co tahle luxusní věc dělá tak v levném apartmánu? Jakmile ječení utichlo, znovu začalo, jakmile si dívky všimly dveří vedle pračky. Za těmi dveřmi byla hlavní koupelna. Měla balkon, vanu na nožičkách a dokonce i záchod. Holky se okamžitě začaly prát o to, čí koupelna to bude. Nechápala jsem, proč ji prostě nemůžeme sdílet. Ale všechny zarputile bojovaly o vlastnictví koupelny. Nakonec se ukázalo, že to bude moje koupelna. Stefanie totiž přišla s logickým argumentem. Že když ona a já sdílíme pokoj, zatímco oni mají svůj vlastní, bylo by jedině fér, abychom my dvě měli hlavní koupelnu. Nicméně v průběhu příštích několika týdnů jsem začala být vůči pokoji nedůvěřivá. Nevím, jak to říct. Je to jako kdybych pokaždé vešla do té místnosti a cítila, jak mě něco pozoruje. Ale ze samotného pozorování jsem nebyla tak nervózní. Cítila jsem, že ať je tam cokoliv, naštvaně mě to sleduje. Jako by mě to tu nechtělo a chtělo mi to ublížit. Začala jsem dělat vše proto, abych v té místnosti nemusela zůstat. Zeptala jsem se Ališi, jestli by jí nevadilo, kdybych tu a tam použila její toaletu. Odůvodnila jsem to tím, že by mi to víc vyhovovalo, protože její pokoj byl ke mně blízko, zatímco koupelna byla až na konci bytu a dlouhé chodby. Svolila, když jsem jí řekla, že bude moct používat moji koupelnu, kdykoliv se jí zachce. Tohle na chvíli fungovalo. Po první dva měsíce jsem se dokázala kompletně vyhýbat té děsivé místnosti. Do posledního měsíce se ale všechno pokazilo. Chystala jsem se vyčistit si zuby, když jsem zjistila, že Ališa už je ve své koupelně. Z dolní chodby se ozval smích. Bylo jasné, že Stefanie se s další spolubydlící připravuje do postele. Řekla jsem si, že v počtu je síla a pro tentokrát snad nebude vadit, když tam zajdu. Tak jsem tedy sešla dolů, kde jsem se připojila k hlučným dívkám. Byly uprostřed nějaké konverzace, když Lindsay, naše spolubydlící, dostala tak velký záchvat smíchu, že se musela opřít o zeď. Najednou se vyděšeně napřímila. Koukali jsme se, co způsobilo její reakci. Na stěně, ve stejné výšce jako umyvadlo, byla malinkatá dvířka. Nikdo z nás si jich nevšiml, protože byly ve stejné barvě jako zeď. Majitel to podle všeho přebarvil. Tohle mě pochopitelně znervóznilo. Ať to bylo cokoliv, majitel zjevně nechtěl, aby to někdo otevřel. Ale jako obvykle, holky hodily opatrnost za hlavu. Lindsay popadla kliku a lomcovala s ní nejvíc, jak mohla. Stefanie nesouhlasně zamlaskala předtím, než Lindsay vytáhla kapesní nožík a začala řezat kolem okraje dveří. Chtěla jsem jí zastavit, ale vážně jsem neměla energii se s ní teď v noci hádat. Během několika minut Lindsay trhla a dveře se s hlasitým prasknutím otevřely.
Byl to sklep. Byl dost velký. Odhadem by se sem mohli vejít 3 až 4 lidi. Byla jsem zvědavá, proč tu má majitel zapečetěný malý prázdný pokoj. Zatímco jsem o tom přemýšlela, Stephanie a Lindsay zavolali na Alishu, ať se jde podívat na jejich nový objev. Byla stejně nadšená jako oni, když to poprvé našli. Přesně jak jsem očekávala, nadšení časem opadlo a z půdy se stalo skladiště pro pár ručníků a koše s prádlem. V následujících dnech po otevření pokoje se věci začaly měnit z děsivých do naprosto příšerných. Jako naschvál, Alisha změnila svou večerní rutinu, takže jsem už nemohla používat její koupelnu. Znovu jsem musela do té velké koupelny a celou dobu se můj strach zhoršoval. Začala jsem být strašně paranoidní. Doslova jsem vyskočila u sebe menšího zvuku z trubek a jak jsem skončila, sprintovala jsem chodbou a zavřela za sebou dveře. Z nějakého důvodu mi přišlo, že jsem jediná, kdo to tady cítí. Taky jsem to nechtěla říkat ostatním. Už tak jsem byla dost velký vyvrhel. Tak jsem si to nechala pro sebe a doufala, že to časem přestane. To se na neštěstí nestalo. Jedné noci, když jsem se připravovala do postele, jsem zůstala v koupelně sama. Jak jsem tak stála před zrcadlem, zježily se mi chloupky na krku. Zaslechla jsem tiché šustění. Ne takové, které mohou vydávat spolubydlící na konci bytu. Žádné zvuky, které by někdo z nich vydával, nemohly dojít až na konec té dlouhé chodby. Ne, tenhle zvuk byl slabý. Jako když někdo opatrně přehazuje věci. Stála jsem tam, naprosto potichu. A naplňoval mě děs. Měkké šustění přicházelo ze sklepa. Otočila jsem se na patě a připoutala pozornost mých spolubydlících. Snažila jsem se vysvětlit, co se stalo, ale z mých úst vycházelo nesouvislé mumlání. Něco je ve sklepě. Podívali se na mě se strachem a zmatením v očích. Společně jsme došli do koupelny. Málem jsem omdlela, když jsem viděla, že malá dvířka jsou pootevřená. Tento nález mě naplnil strachem. Alisha okamžitě ukázala na posuvné balkonové dveře. Stephanie je nechala otevřené, aby vzduch z koupelny proudil ven. Vystrčila hlavu ze dveří a ukázala na vedlejší nakloněnou střechu. Bylo tam holubí hnízdo obsazené pár ptáky. Holky se domnívaly, že holub musel najít cestu dovnitř a byl původcem toho hluku. Všechny se tomu zasmály a došli jsme do obýváku. Předstírala jsem, že jsem ten neklid setřásla. Ale věděla jsem, že to nebyl holub, kdo způsobil ten hluk. Za prvé, ty malé dveře byly celý den zavřené. Nikdo z nás by to nenechával otevřené, jelikož vevnitř to trochu smrdělo plísní. Za druhé, dveře byly zavřené, když jsem opouštěla koupelnu. Jsem toho svědkem. Byly otevřené, až když jsem se vrátila. Neříkejte mi, že by holub věděl, jak nebo byl vůbec schopen otevřít ty dveře. Od této chvíle jsem začala tušit, že něco je s tím pokojem hodně špatně. Když jsem se dostala zpátky do pokoje, zapnula jsem notebook a zavolala moji nejlepší kamarádce přes Skype. Byla vždycky skeptická, ale také měla otevřenou mysl k věcem, které bylo těžké vysvětlit. Rozhodla jsem se, že ona je ten nejlepší člověk, s kterým se dá mluvit o této situaci. Jak jsem předpokládala, měla ze začátku pochyby, ale souhlasila se mnou, že holub nemohl být zdrojem toho hluku. Zeptala se mě, jestli mám nějaké fotky sklepa. Řekla, že kdyby to viděla, pomohlo by jí tomu lépe porozumět a přijít s nějakým logickým vysvětlením.
Ulevilo se mi, že byla ochotná mě vyslechnout. Vzala jsem si kameru a šla do té děsivé haly. S úlevou jsem zjistila, že dveře jsou stále zavřené. Na moment jsem před nimi stála a připravovala se na to, až otevřu dveře. Až na věci mých spolubydlících to bylo prázdné. Rychle jsem to vyfotila, zavřela dveře a utíkala do svého pokoje. Okamžitě jsem zapojila kameru do počítače a nahrála fotku. Když jsem obrázek konečně otevřela, skamenila jsem hrůzou. V pravém horním rohu byl obličej, cenící na mě zuby. Celé mé tělo se začalo intenzivně třást. Drahý Bože, ta věc je v našem domě. Začal mě ovládat strach. Někdo tu věc zavřel do sklepa a my ji vypustili. Pohltila mě panika. Nevšimla jsem si, že by se spolubydlící vrátila. Byla si tak nevědomá hrozícího nebezpečí, ve kterém jsme, i když jsem se jí pokoušela varovat a nevěřila mi. Nevěděla jsem, co dělat a nakonec jsem se rozhodla, že se s tím vypořádám ráno. Na světle jsem se cítila odvážněji, tak jsem se pokusila vyspat. Stejně jako první noc, co jsem tu byla, jsem zamkla dveře předtím, než jsem ulehla do postele. Stefanie se na mě podezřívavě koukla, co to jako dělám. A já jí žertovně řekla, že předešlé noci se do našeho pokoje vplížila Lindsay a kradla mi Nutellu. Zasmála se a potřásla hlavou. Musím se přiznat, že jsem usnula hlavně díky její přítomnosti. Být s někým mi dávalo pocit falešné bezpečnosti. Bylo kolem 2 hodiny ráno, když mě zbudil nějaký zvuk. Vždycky jsem měla lehké spaní, takže i slabý zvuk byl dost na to, aby mě zbudil. Znělo to jako otevírání dveří, následované kroky. Ale tohle nebyly normální kroky. Byly strašně rychlé. Znělo to, jako by někdo plnou rychlostí běžel vstupní halou do obýváku. Ale nebyl to těžký zvuk kroků, jaký byste očekávali od běžící osoby. Byly skoro nepřirozeně lehké. Nejprve jsem se domnívala, že to je Alisha nebo Lindsay, a tak jsem přitiskla ucho ke stěně, která propojovala můj pokoj s Lindsayným. Slyšela jsem jí tiché, ale pravidelné oddechování. Naprosto jistě spala, takže ona to nebyla. Přešla jsem k druhé straně mého pokoje a znovu přitiskla ucho ke stěně. Alishino chrápání bylo slyšet, takže to taky nemohla být ona. Ve strachu jsem se koukla k poslednímu útočišti, abych viděla, jestli Stefanie nevstala. Ale jasně jsem viděla, jak se jí tiše zvedá hrudník. Projel mnou mráz a málem jsem vykřikla, když jsem si uvědomila, že kroky přišly k mým dveřím a zastavily se. Díky světlům venku jsem mezerou pod dveřmi viděla rýsující se stín. Neodvážila jsem se pohnout. Ať to bylo cokoliv, prostě se to tu zastavilo. Čekalo. Pak se k mému úděsu klika začala třást. Nejprve jemně, ale pak silně, když si to uvědomilo, že je zamčeno. Hluk nakonec zbudil moji spolubydlící. Posadila se a zmateně zamrkala. Naléhavé třesení přestalo. Zeptala se mě, co to sakra dělám a jestli vím, kolik je hodin. Řekla jsem jí, že jsem to nebyla já. Řekla jsem, že to, co předchozího dne otevřelo dveře od sklepa, se vrátilo. Ale jen pozvedla obočí a řekla, že se potřebuju vyspat. Další den jsem se domluvila s mým programovým dozorcem. Řekla jsem mu, že prostě potřebuju domů. Snažil se mi namluvit, že to je jen stesk po domově a že to přejde. Ale já trvala na svém. Nakonec to vzdal a nechal mě zavolat si rodičům. Byli zmatení, ale rozuměli tomu. Byli schopni změnit datum mého návratu na příští ráno. Chtěla jsem odsud vypadnout už dneska. Ale pochopitelně, tohle bylo nejdříve, kdy mohli.
Na neštěstí to znamenalo, že v tom apartmánu budu muset zůstat ještě jednu noc. Když jsem se vrátila, snažila jsem se ostatním říct, o co tady jde. Já odsud odejdu a budu mimo nebezpečí. Ale pořád jsem se nesmírně bála o jejich bezpečí. Nikdo z nich mě nebral ale vážně. Koukali na mě jako na šílence. Neříkali nic, ale byla jsem si jistá, že si myslí, že jdu domů kvůli nějakému psychickému zhroucení. V tomto případě jsem je nemohla nějak přesvědčit. Této noci jsem zamknula dveře a šla váhavě do postele. Kolem 2 hodiny ráno se zase ozvaly ty rychlé kroky. Slyšela jsem dveře v koupelně, jak se otvírají, následované těmi na chodbě. Jak se kroky pohybovaly apartmánem, byly rychlejší a hlasitější a nakonec se zastavily před mými dveřmi. Tentokrát jsem zaslechla pomalé a těžké dýchání. V panice jsem se posadila a zjistila, že potom, co Stephanie šla na záchod, zapomněla zavřít dveře. Bylo to za mými dveřmi a já nevěděla, jestli mám čas vyskočit a pokusit se zavřít dveře, předtím, než si to uvědomí, že mu nic nebrání v cestě. Váhala jsem příliš dlouho a zatímco jsem seděla v posteli, klika se začala hýbat. Stála jsem tam zmrazená strachem, jak se dveře s cvaknutím otevřely a odhalily mého mučitele. Zlověstně to stálo ve dveřích a zíralo to na mě. Jeho oči vystupovaly z lebky a vydávaly slabé, namodralé světlo. Nevypadalo to, že to má nos, jen úzké štěrbiny. Mělo to lidské zuby, ale žádné rty, takže to vypadalo, že neustále vrčí. Našedlá kůže byla těsně natažená přes jeho kostnatý obličej. Zbytek jeho těla bylo těžké rozeznat, až to vypadalo, že je obklopený stíny. Poté, co se to ve dveřích na moment zastavilo, jeho kroky začaly vést ke mně. Jak se hýbal, jeho tělo vydávalo odporné praskání. Seděla jsem tu stále stuhlá strachem, dokud to nedošlo k mé posteli. Jeho těžký dech byl ohlušující. Nevím, jak Stephanie mohla ještě spát. Vzduch byl kyselý a zatuchlý. Děsivou rychlostí to došlo k druhému konci postele. Pouhou stopu ode mě. Udělalo se mi z toho smradu špatně. Jako síra a hnící maso. Rozvinulo to jednu ze svých paží a natahovalo ji ke mně. Až když to bylo pár palců ode mě, našla jsem svůj hlas. Zakřičela jsem tak nejhlasitě, jak jsem mohla, a ono se to zastavilo. Stephanie vyděšeně vstala z postele. Stvoření se nahrbilo a uprchlo spoké pavoučími pohyby. O moment později Stephanie rozsvítila světlo, rychle se na mě koukla a požadovala vysvětlení. Řekla jsem jí přesně to, co se stalo, a ona mě nazvala bláznem. Brzo ráno mě přijelo vyzvednout taxi. Když jsme přijeli, slunce ještě nevyšlo. Žádná z dívek se nepřišla rozloučit, ale to jsem čekala. Potom, co jsem naložila zavazadla do kufru, jsem si vlezla na zadní sedadlo taxíku. Taxi přijelo přes náměstí a počkalo u mého apartmánu. Když jsem se naklonila z okna, mohla jsem vidět můj pokoj. Moje tvář se skřivila do směsi strachu a znepokojení. Z mého okna se koukala ta nestvůra. Její nemrkající oči mě provrtávaly a její ústa bez rtů se stočily do vrčícího šklebu. Než jsem mohla cokoliv říct, taxikář odjel, zanechávajíc ten pekelný dům vzadu. Snažila jsem se varovat. Vážně. Udělala jsem vše, co bylo v mých silách, abych je varovala před nebezpečím, ve kterém byli. Ale oni mě neposlouchali. Nějak jsem nemohla zastavit to, co se stalo po mém návratu domů.
Víte, pár týdnů potom, co jsem se vrátila do Ameriky, jsem obdržela telefonát od vedoucího programu. Informoval mě, že den předtím, než program skončil, byly mé tři bývalé spolubydlící nahlášeny jako pohřešované. Úřady neví, jak dlouho už jsou ztracené. Pohřešovat se začaly teprve nedávno, když se na ně šel vedoucí programu podívat poté, co se nedostavili na poslední setkání. Předpokládá se, že to bude týden nebo dva, protože všechno jídlo už bylo prošlé. Nebyly tu žádné známky vloupání a nechyběly žádné cennosti. Jediný pozoruhodný detail byl, že jak přijeli na místo, v koupelně našli malá pootevřená dvířka. Když se přiblížili, ucítili silný zápach, přicházející z neznámého zdroje. Oficiálně jsou prohlášeny za pohřešované, ale já vím, že jsou všechny mrtvé. Vím, že jsem měla neskutečné štěstí a vyvázla jsem živá. Myslím, že jediný důvod, proč jsem ještě pořád naživu, je ten, že jsem uprchla tisíce mil přes oceán. I přes jejich neochotu mě vyslechnout, cítím nepředstavitelnou vinu za to, co se těm dívkám stalo. Proto vám tohle říkám. Možná, že se nemůžu vrátit časem a zachránit je, ale možná tak předejdu tomu, aby se to stalo vám. Prosím. Prosím, dbejte na mé varování. Pokud někdy dostanete příležitost studovat v zahraničí, vzpomeňte si na tohle. Na to, co jsem vám teď vyprávěla. Pokud je něco moc dobré na to, aby to byla pravda, pravděpodobně to tak je. A ať uděláte cokoliv, nezůstávejte ve třetím patře starého žlutého apartmánu nad Campo di Fiori. Něco tam je. Něco zlého.